to nebezpečné, aby se lidé setkali, protože není nic horšího, než když se lidé potkají. Snad nedej bože, aby se objali ti lidé. Kdo by čekal, že se dožijeme doby, kdy to největší přátelství, které kdysi se potvrzovalo pokrevně, se dneska potvrzuje výměnou roušek vzájemnou. Když si partneři vyjádří úplnou důvěru. A těším se na nějaké obchodní mezinárodní smlouvy, které budou stvrzeny výměnou roušek těch dotyčných prezidentů, kteří to podepíšou. No kdo by čekal, že zažijeme takovouhle záležitost, kdy zdravý rozum úplně ustoupí před absolutním nějakým jako vymýváním mozku. A přesto se to stane. Zřejmě se muselo počkat až na to, až všichni budou mít doma chytrý mobil a ještě uvěří, že je fakt chytrý. Takže pak, když do něj koukají, tak mají dojem, že to je pravda, co je tam napsáno na tom displeji nebo na tom iPadu. A zřejmě se muselo počkat na dobu, kdy všichni už budou online. A pak už to jde, jak se ukazuje, rychle, snadno. Lidé celkem už se na nic neptají, rychle vykonávají to, co se po nich chce. Přestane jim být divné, že se jako všichni uzdravují v podstatě a že mnoho lidí je bez příznaků. A prostě ten rozum to jako nevidí a vidí jen tu nekonečnou hrůzu, která od někud se vynořuje. Ačkoliv fakta mluví jasně, dokonce nedávno v Anglii dosáhli speciality, že na ten koronavir zemřelo víc lidí, než kolik lidí tam dohromady zemřelo. Takže to už byl skutečný jakoby mimořádný výkon tohoto nebezpečí, které pokosilo víc lidí, než kolik zemřelo. To, tady se zdá, že opravdu už musíme se mít na pozoru. To, tady, protože tady něco nehraje. No tak je to taková zvláštní doba. Setkávali jsme se s těmi, kteří se nebáli se setkat a sledovali jsme tu situaci. Bylo to pro nás opravdu zajímavé, protože my jsme pátrali po někom, kdo by znal někoho, kdo teda je opravdu nemocný anebo kdo zemřel a nikdo nikoho neznal. To bylo takové divné. Já jsem tehdy vysoudil, že to musí být ti voliči Andreje Babiše, protože ty také nikdo nezná. A také jich je hodně a nikdo neví, kdo to je. Tak mně připadalo, že to budou oni, teda asi ti, kteří mají tu chorobu. A no, že jinak jsem si to nedovedl vysvětlit. Jako doteďka po těch 3,5 měsících osobně znám jediného člověka, který se mi přihlásil. Dívku, která teda... A ta dopadla dobře, to vám řeknu její případ. To je docela poučný příběh. Ona mi poslala SMSku. Ty prý nikoho neznáš, kdo by... Tak to jsem já, tak měla jsem lehký průběh, ale je to pořád takový zamotaný, ráda ti to vysvětlím. No ona prostě někde byla a řekla kamarádce, a zdravím tady naše přátele Davida, Tomáška a Jadelku. Takže zase jste dorazili, jo? Je to dobrý. My už bez nich nejsme schopni hrát, oni nás sledují posledních 14 dní každý den na každém vystoupení. Tak. A ona řekla své kamarádce, zajdu k tobě na suši. Ona má tu takzvanou sušárnu, že jo, dělá suši. A ta kamarádka řekla, pozor, já jsem pozitivní na covid. Jo, teď se to jako, mám test pozitivní. A tahle ta řekla, já jsem před týdnem u tebe byla přece na oběd. A ta řekla, no to je pravda. No a tuhle tu nenapadlo nic jiného, než by měla teda se jít ohlásit nějak, aby jí teda otestovali a byla pozitivní. Takže pozitivní na test, tak si říkala, no tak co se dá dělat? Otestovali její 3 děti, negativní, partnera, negativní. Otestovali její 3 klienty, které ona tetovala, protože ona tetuje. Takže musí zblízka ty lidi, dýchá na ně zblízka, tetuje. Nevěděla, že je pozitivní. Nikdo nebyl pozitivní, nikdo. Vůbec nikdo z těch lidí, který ona potkala, to nechyt. Nenakazila jediného člověka, s kterým se potkala, že všem to řekla. Všem těm lidem řekla, je to tak se mnou, takže ti lidé se testovali, ani jednoho. A ona po uplynutí té karanténní doby šla na ten kontrolní test a byla zase pozitivní. A jí to bylo takový divný, protože jí nic nebylo, bylo jí dobře. Asi 3 dny říkala, že jí bylo trošku od žaludku, tak jako slabounce, a teďka už jí bylo dobře. Byla přesvědčená, že je zdravá, že je to v pořádku. No ale byla pozitivní. A teďka ten kontrolní test probíhá tak,
že vy, protože jste potenciálně nebezpeční, tak nemůžete někam jet se nechat zkontrolovat. Vy si zavoláte a z té stanice vám přijede sanitka. Taková nějaká vojenská sanitka. A vy musíte vyjít před dům. A tam jsou sousedi v těch oknech. A všichni to pozorují, tu ten výjev. Jak tam zastavila sanitka a jedna ze sousedek. No tak to je ona! A ona jde, oni ji opřou o tu sanitku, že ho zakloní tu hlavu. Teď je tam ten člověk v tom skafandru, opravdu jako mimozemský setkání mimozemšťanů. A ty vrazej do nosu nějakou tu špachtli. A to se děje před zraky těch sousedů. Venku. Takže od té chvíle všichni sousedí jako už... Aha, tak pozor. Ruce pryč. Ruce pryč. Jako. Zavřete si okna, laskavě, ano? Když dýcháte. A... Takže velmi divná situace mezi sousedama. No a ona zase pozitivní. Po druhý. No a celkem už pětkrát je pozitivní. Za sebou. Všichni jsou okolo negativní. Ona má ty kontroly po pěti dnech, po čtyřech dnech. Pozitivní. A říkala mi, hele, já se nedivím, že jestli někomu je 80 a z tohohle toho umře. Protože já už jsem psychicky fakt na dně. Já nevím, co mám dělat. Mně je dobře, já se cítím dobře. Všichni okolo jsou negativní, nenakazila jsem jedinýho člověka. Jedinýho, ne. A já pořád musím jako být zalezlá a pořád mi to zjišťujou. A já jí říkal, a nechceš si nechat udělat ten test někde jinde, u někoho jinýho? A ona, no mě to taky napadlo. Jestli není chyba jinde nějak, protože to už není. No, a do toho nevíte ani, jestli ona jak pětkrát s kontrolou, jestli není vedena jako pět lidí v té statistice, protože to tak nějak je. Proto jich je víc, než těch potom mrtvých. No. A, takže tato dívka, takhle jsem s ní telefonoval a nemůžu vám tady ani říct, protože se to natáčí, tak to už vám říct nemůžu, co jí vlastně teďka poradili ty hygienici, aby ten test už nebyl teda pozitivní. Toho jsem se dožil ve svých 59 letech v roce 2020. Se tady dožívám toho, že se bojí lidi mluvit na veřejnosti nějakých... doktoři se bojí říct to, co vědí, tak to neříkají, protože si to jako... Nemůžou to říct veřejně, řeknou to mimo. Řeknou vám to jako mimo, ale veřejně to nikdo neřekne. Ale jenom jsme v nějakým úplně... pocitu nějakých 50. let nebo jakých, kdy jako nemůžeme nic říct, aby náhodou někdo jako neměl průšvih. A co, kde to jsme? Kam jsme se to dostali? Takže doufáme, že... Podívejte, jak se to rozjasňuje. Nad náma. Takže naopak tvrdím, že si o tom potřebujeme povídat. Že je potřeba, aby si lidi povídali otevřeně, klidně, o čemkoliv přece hrdek. Jaký může být téma, o kterým se nesmí mluvit? Co to má znamenat, že se nesmí o něčem mluvit? Jak to může někdo vůbec vymyslet, že vám někdo jako zakazuje o něčem mluvit? Nebo dokonce sami si to lidi zakážou. Já si vždycky vzpomenu na zámek od France Kafky, kde ten K hledá cestu na zámek a potká učitele s dětmi a zeptá se, prosím vás, kudy se jde na zámek? A ten učitel se na něj káravě podívá a řekne, mějte ohled aspoň na ty děti. A já vám dám, že jsme zhruba v takovéhle fázi té ohledu plnosti. Mějte ohled, prosím vás. Jo? Takže se radši ani neptejte na věci, které by mohly být nějak jako bolavé nebo křehké. Protože to řekla ta paní ředitelka toho YouTube, mažeme tisíce videí, které nesouhlasí s oficiálním názorem. A místo toho, aby okamžitě se vzedmula vlna lidí a řekli, vypadněte ze své funkce. Co to tam děláte? Vy jste žába na prameni. Tak místo toho, no, něco na tom je, jako. No ne, mělo by se to mazat, že jo? Ty nesprávný názory. Ještě by si lidi mohli myslet něco jiného, než co je správný. No. Takže dospěli jsme do nějaký vojenský vypatlávky prostě úplný. Do nějakého, jakoby, zřejmě opravdu. On to řekl Steiner v roce 1924. Řekl Rudolf Steiner, se zavedením rozhlasu zmizí schopnost samostatného úsudku. To řekl tehdy. Co by říkal dneska, když všichni, jak by asi Steiner koukal. To... A tehdy on řekl, zmizí schopnost samostatného úsudku, protože bude servírován obecný názor, ten bude poskytován, bude rozšiřován, rozprašován, že jo. Lidi se to také budou, no asi na tom něco je. Na každém šprochu je pravdy trochu. A pak to takhle vzniká, no. Já nechci si jako dělat legraci tak z toho papeže nějak jako, nebo rozumíte, mně nejde o to se vyjadřovat neúctivě o něčem. Já jenom necítím
jakoby tu autoritativnost těch funkcí.